pokud se vám toto video, nebo dneska vám vlastně ukážu vám dneska nový update v Roblox Brookhavenu, což je tento karneval. Když tak tady máte nově takhle v rohu, tak tady máte takhle Brookhaven Summer Carnival. Když na to kliknete, tak tady vlastně máte tady ty odměny. Tohle, tak já jsem si koupil, když tak tady ten Unlock Week Reward vlastně plus 10 000, to jsem si koupil za těch 600 Robux a potom ještě tady to za 300 plus ty 4 000, můžete vidět, že chci získat vlastně 500 těch tiketů. No a jinak vlastně já jsem vám chtěl dneska ukázat vlastně otestovat věci, tak. No a jinak ten Game Pass nový, tak mám taky už. Takže mám dneska vám ukážu vlastně třeba nějaký ty různý hry, které tady jsou. Jo a sakra. Dneska vám vlastně ještě ukážu tady ty auta, protože já mám úplně všechny vlastně, tak prvně začneme tady tím za VIP, tak je tak jako za novej. A možná tady to mi připadá jako ta motokára. Jo a když tak další víkend dostaneme ty motokáry, což nevím, tak vám to nechci přímo ukazovat. Já mi prostě nechci lidi. Tady to mi to připomíná úplně tohle a tohle tak mi připomíná něco stejného. Tohle mi takový. No a jinak ještě tady je pak. Tady to za ten game, teda za ty myslím 4 000 nebo 3, já nevím vůbec. Jo, za 3. Takhle takovýhle jako hustý auto. To taky mi přijde mega hezký, tady to dobrý, takový, že hezký tady, ale furt je to jako dobrý. Takový velký. No a potom vlastně mám ještě tady to za ten Game Pass, což se mi mega líbí, protože takhle můžeš takhle sundat vlastně střechu. Já můžeš takhle třeba, jako, pokud máš tady ten Game Pass, ten který vlastně je ten, ne tady ten vlastně, ale ten ještě před minulej, který přidali, no minulej, tak vlastně jako si můžeš dát jako, aby to nedriftovalo, já spíš, pro mě je lepší a můžeš takhle vlastně jako, to je fakt bez té střechy, takový ty auta, no, tady to se mi fakt jako líbí. Tomu ještě, když máte na obar vlastně takhle, kdyby byla noc schválně, tak jo, a vlastně když jsem tak hned tutorial, tak vám chtěl ukázat jeden secret, který jsem zjistil prostě, když jsem hrál a ještě jsem to nenatáčel, že tady to, ježiši, počkejte, já na to rozsvítěnej baterkou. Ne, to je agenci. Počkej, tak jo, tady, vidíte, je to agenci strom a tady to vůbec nevím, co znamená. No nic, jinak se teď vrátíme zpátky do karnevalu. Jinak jsem chtěl asi jet tudy, to by bylo lepší. Dobrý. No nic, asi pojedu na ten, no vlastně jsem říkal, že no, furt bourám, já to prostě neumím řídit. Říkám, že neumím. No tak si rovnou teleportnu to auto smažu. Ale tady bude ta show, který máte vlastně ještě novej. Takovejhle, tady bude to představení teď a tady máte i to vlastně, ten nový emote, nic jinak tady takhle. Ale mě by něco zajímalo, až tady ona vystoupí, ta, jak se jmenuje, a nevím, musíme dát si Sky, nebo Sky nějak tak. A jak takhle umím triku dělat. Kejte a teď se tam něco třese, je to v tom, že jo. To je dobrý, podle mě. Schválně, když je budu dělat emote, tak jo, takže on mě to teleportne jakože takhle. Takže probudím se tam nebo ne?
Jak se jmenuje Sky. Já chci vám ukázat tyhle věci potom, tak to vám hned ukážu. No nic, si vám ukážu teda. Co jedině nemám unlock, když si myslím, že tady je ta zbraň nová. Já tady to vám chci ukázat. To můžete hodit. Stoupili v té vodě, koukejte na to, to se mi třeba mega líbí. Takhle v tom můžete chodit, tohle. No vlastně, taky bych chtěl, co mě nejvíc baví, mě nejvíc baví házet na ten míč, anebo ty balonky mi zase nepřijou tak dobrý. Střelí 50 balónků na to, abych se odemčil tu zbraň, to by jsem zvládl, já jsem minule dal 48 tak. Nebo okolo 40 nějak, tak 48 až 45. Když mi to tak seká, že mi nejde ani střílet, protože to se přebíjí strašně dlouho, protože minule jsem dal 40 jenom tolik, no tak na uklidněnou trošku si hodím míčem. Určitě nám víc než tak 20. No, to říkám. Tak víc než 30 si myslím, že už nedám, ale minule jsem se odemčal ten, nevím, co to je vůbec. Ano, tak víc než 30 nedám, no, to říkám jenom 30. Víc už ne. A nebo můžu dělat tohle. Jo, aha, on se mi trefil už takhle. Takže jsem to teďka nedal, ale už jsem si odemčil ten míč. Hned na první pokus, ano, to, jo, vlastně vy to vidíte. Tak si dáme tady ty věci, které mě nejvíc tak zajímají. Tak se dáme všechny, tady toho jsem vám už ukazoval. Vlastně to je takovýhle toto. Teď to vám chci ukázat už vlastně takhle. Protože to je to, že nový, jak se jmenuje. Takový to dělo, já jsem úplně zapomněla, že to je dělo. A teďka vám ukážu, jestli střílí to starý nebo toto víc. Takže tady jsem dopadl, jo, takže tady to jsem můžu dát pryč už. No, tak si dávám to starý. No a s tím starým si schválně odpálím. No tam, tím směrem, jo, pokud mi to hodí k tomu, tak jo, takže jsem se ho odpálil asi blbým směrem. Já tak se počítá, jako, že bych spadl do té ceduly, tak to je nějak stejně, takže v pohodě. Co tohle? Jo, to jsou takovýhle ty svítící ty. Jo, to znám. Pak plišáka. Jo, to je takový prostě jenom plišák. Jsou takovýhle, jo, koule, který házím. Jo, tady to mě mega zajímalo, protože to střílí vodu. To byl takový ty koule s vodou. Potom tohle, to je asi normální míč takový, no. Tak mě zajímá hodně tohle. Jo, tak to je takhle, já jsem si říkal, k čemu to je vlastně. To je myslím třetí a to je z toho. Jo, třetí za 500. Mám. Tak to je dobrý jako. A potom tady jsou už jenom propy. Tady mě tak moc jako nezajímají. Jo, tak to už. Jo, tak tady to jsem vám chtěl vlastně ukázat. Jo, tak tady to je jenom ten plišák, to už víte. Potom tady je takováhle trampolína. Jde, já jsem chtěl takhle.
Jupi. Jo, tak to je dobrý tohle. Trampolína se mi mega líbí. Třeba tady to, až budeme točit nějaký příběh s mýma kámošema, s klukama prostě mýma, kamarádama, tak budeme takhle určitě to točit. Jo, takhle takovýhle třeba. Pak to je z tohohle videa asi vše. Když si toto video užili, dejte like a odběr a dejte hlavně k tomu zvoneček, ať vám neuteče ani, nebo prostě, ať vám neuteče žádný video. Takže dejte určitě like tady na to video, napište mi komentář, pokud se vám líbilo. A tady na to video určitě odepíšu komentářem. Takže čau! Počkej. Čus!